Dobrý, čus lidi, ahoj, vítám vás tady v dnešním streamu, protože tak bolí. Protože tak bolí moje, můj zakrslý ocásek. Teda můj zadní zakrslý ocásek, moje kostrč, ne moje péro. Hovada. Děkuju. Děkuji, že jste přišli. Dneska jsem začal trošičku dřív, protože v Lost Arku Philvex naplánoval nějaký velikonoční event, nějaká sranda tam bude. Vole už mám hotový, takže to by mělo být včas, výjimečně. A já se jdu kluku zeptat, jak vlastně to je teda, jo, takže... Haló. No. Čau Philvexi, už jsem tady, řekneš nám tak nějak, jak to bude dneska probíhat? No tak... Na začátku jenom bych řekl, že kdo se chce ještě teda ještě přihlásit do toho PvP turné, tak může. Je to, prostě běžte na ten Nightclub Discord a v hashtag velikonoční eventy napište svůj nick ve hře, můžete to být i na jiném serveru. A no nick ve hře a za to napište PvP. Jako to udělej všichni na dva malo. Já bych to zase až tolik nenafukoval, jo, ať zase tady nejsem... Po 8, protože jo, já fakt v 8.30 musím mít. Jasný, teď tam je nějak 25 lidí a mám pocit, že jako z toho půlka nedojde, že už to jako tak nějak přestali hrát nebo něco takového. Aha. To je divný, no, jo. To je takový jako můj tip, jo. Tak to jsem zvědavý, no. No a teď jako tak... bych dal, že teď si můžeš jít zahrát jednu tu honičku o to... vajíčko, nebo jako jedno to hledání toho vajíčka, nebo něco takového. Okej, takže se mám joinout někam jinam. No, tady pod náma roomka, oni tam budou všichni jako, všichni dole. Dobře. Nebo všichni, co jsou tady v té roomce, by mohli jít. A taky by tam mohli jít všichni, co jsou přihlášení. Mhm. Okej, tak já tam teda jdu a zeptám se Toma Source teda. Mhm. Čau to, a že já jsem... No, jsem super snutej, nemůžu mluvit, výborně. A nejsem vidět, paráda. Odvykačka párničů, co? Ahoj. Kde vidíte párno? Čau, ahoj. Já nemůžu mluvit, já jsem super snutej. Tak asi mě jako to, ne? Asi mě jako odmítněte, ne? Nebo... O co go? Halo? Jinak lidi, kdybyste se chtěli joinout k nám, máme pořád fungující... A, už můžu mluvit, paráda. Měl si zakázáno, no, tak... Čau, Tomas Orsi, chtěl bych tě pochválit, všichni jsou s tebou spokojení. Tomas Orsi je vlastně člověk, kvůli kterýmu ta komunita kolem Lost Arku od nás ještě pořád funguje nějak a všechno to zařídil. A taky uspořádal tenhle ten... No počkat, uspořádal jsi ho ty, uspořádal, ne, ty vajíčka. Ano. Jo, a řekneš nám, jak to bude probíhat? No, hlavní jsou napsané pravidla už v ruce přes dva týdny, Egg Hunt. Mhm. Ale je to, že jsem schovaný na jedný z map na Northvern kontinentu. Mhm. A postupně dávám nápovědy. Aha. Jo, řeknu vám, kde, na jaký mapě jsem a channel. Aha. A všichni hledají, že jo, najednou, kdo první mě najde, tím, že mě pozve do party a musí být poblíž, jo. Aha. Tak vyhraje 1000 goldů. Hovno! No. Ty goldy jsou teďka to, co mě chybí nejvíc, no. No, to jim. Okej, tak toho se zúčastním, kdy to začíná. No jako Philvex teď připravuje ten PvP event, tak jsme to mysleli, že to bude teď. To je maximálně na půl hodiny, jo, může být 5 kol. Aha. A pak bude PvPčko ty 4 hodiny. Okej. Okay. Dobře no. Tak fajn, tak já teda se přesunu do Northvernu. Jak přesně je ta mapa? No mapu řeknu, až budou připraveni všichni. Párno Forest. Počkej, já tam dám...
Dám tam media share samozřejmě, dneska chillujeme, čete. No takhle, vy chillujete a já se u toho budu... ...učit na zkoušky. Do prdele. Já jsem na to neměl vůbec čas. Dobrý další ofenzivní song, no. Můžeš něco? Jelikož byla moc malá účast předchozí dva dny, tak jsem to povolil všem dneska. Aha. Ani zapisovat se nemusí. Ty vole. Prostě když budou na tom místě, abych jim mohl ty goldy vyplatit vůbec, tak dostanou výhru. Chudák já, ty vado. Mám co nejmenší šanci na to získat goldy. A teďka potřebuju. Strašně moc. A nemůžu ani honit kvůli tomu. Prej dneska ty zkoušky dáš a postoupíš do třetího kola, ty vole. Takže si to četl do dneška třikrát, je to jen o jednu víc než předtím, větší šance. No spíš jsem si připravil ten materiál líp, no. Já se spíš musím projet, abych se v tom vyznal. Koordinace státních ozbrojených složek, jasně. Dnes se za to zodpovědnost komisář. To je ten Mitch. Když konečně vyhráváš AOE. Jo, všichni zapomněli na tu čtyřku úplně. Vykuř mi prdel, ty skurvený zmrde. Neposeru se s tebe. Myslíš, že se svými Maďary mě tady rozjebeš? Ale ukážu tě kavalérii, co vyplísni tě. Lidi se nebojí jamovat poslední dobou. Okej. Okay. Highway Patrol ti zodpovídají za dálnice, šerif ti zodpovídají za vlastně mimo Los Santos. Marshal Service, to... Vůbec nevím, co je, ty vole, mi přijde úplně zbytečný. To je Národní garda, ne? Zabezpečí majetek a zdraví Sandra State Government. No takový bodyguardi vlády, ne? Bude u zkoušky Stigur. No asi jo. A pokud nebude u zkoušky, tak bude u tiskovky. Kurva, musím si napsat otázky vlastně. Teď pičo, to je vyhrocený dneska. Zdvořilost. Já musím být zdvořilý. Musí povinnost i mimo službu zasáhnout. Musí to být přiměřený, o důstojnosti. Prokazování příslušnosti, jo. Musí se prokázat předtím, než začne něco dělat. Stejnokrojem odznakem s tím zvoláním. Učení se na streamu do RP, Force and Insane. Hej, tak co mám teď dělat? Co mám teď dělat? Počkej. Já nemůžu nic dělat. Můžu si hodit Chaos Dungeon, no. Ale to je furt to samý, ale tak aspoň by lidi uviděli, v čem je krása Lost Arku. Tyve, dáme si nějaký těžký jam, Nugete. Play Despacito, teda ne Despacito. Ale nebo klidně na toho si to taky zandám. Něco jsem ti poslal, když potřebuješ goldy, máš to v mailu. Ty vole, kurva, fix streamer privileges, fuck sake, no jo vlastně. Tak jo, tak super, tak děkuju za goldy, čete. Děkuju moc za goldy, půjdeme ho, o můj bože, děkuju moc, 475 goldů. Tak já si teda zahoním, dáme si nějaký to RNG, protože RNG je zábava.
domnívají se korejští vývojáři, všichni ostatní si myslí, že to je kurva vole anální kolíko snatej, ale fajn. Nevím, co bys mohl dělat, třeba novinky, hej, jako novinek moc není, vzhledem k tomu, že je odpoledne, jako jediný, co pro vás mám dneska, tak je, že vlastně Rusové tvrdí, že co se střelili, no. A to jsou Rusové, takže těžko říct, jestli je to pravda. Tak, hurá, můžu si zahonit. Let's go. 28% šance, 38% šance na upgrade. Jdem honit. Tak. Tak. Let's go. Pojď mi. Hovno! Nice, dobrý, dobrý, shouldry jsme dali. Ještě máme jeden pokus. Ještě tady chest piece upravíme. 25%, tak to nedám. To bude fail, to... To rupne, ty vole. Mhm, okej. Okay. Tak jsem dohonil. Mám tady ten Oreha Fusion materiál. Ten se dělá z rybaření ve mým strongholdu, takže si to jdu nechat vycraftit. Ale myslím, že kvůli tomu musím rybařit tady. Ale ty goldy, to je nejhorší, no. Musíte dělat daily questy, z těch se nejvíc těžejí goldy, chodit pravidelně na ty různé eventy. Takže jinak prostě nemáte prachy na ty upgradey, no. Ale tak, tak se nadbylo času. A nebo se připojit do tohohle eventu. Začneme ve 25. Rozkaz, pane, rozumím. Tak, 330 goldů na jeden pokus, 15%. Si děláš prdel, ty vole, to je až tak vyhrocený později, holy fuck. Ok, já si jdu vycraftit ty věci, co potřebuju na to upgradění. Tady special. Simple Oreha Fusion materiál. No, tak nemám ryby. Nemám ale absolutně vůbec ryby, no, takže já jdu... Já jdu na ten Chaos Dungeon. Četl si toto? Jo, třetí světová válka začala, oznámila moderátorka ruské televize. To jsem vám chtěl pustit včera. Ale zapomněl jsem na to, tak to si užijte. Vážné zjevlení Ministerstva obrany Российской Федерации о судьбе крейсера Москва, na kterém случился... Takže oni už to přiznali, jo? ...řeč pro flagman Черноморского флота России. Но даже то, что есть посягательство на нашу территорию, есть в казус Белли абсолютный повод к войне, настоящий, без дураков. Не всяких. Ты вам брачи нормально. Ну что мы сейчас ведем? Спецоперация России на территории Украины. Сегодня ночью она кончилась. И она кончилась с тем, когда нападают на нашу... На нашу родину с вами. Когда вы говорите ночью кончилось, вы имеете в виду крейсер Москва? Когда вы говорите про войну, вы имеете в виду мобилизацию? Стоп! Я не хотел говорить о крейсере Москве, тем более, что были разные. Но вы сказали, крейсер Москва это абсолютный повод для войны. 100%. Это флагман наш. И здесь думать нечего. Здесь нужна ответка, но какая? Ее нужно придумать. Спецоперацию России на Украине. То, во что это вылилось, уже смело можно называть, не лукавя, Третьей мировой войной. Совершенно точно. Мы прямо сейчас сражаемся, если не с НАТО, то уж точно с инфраструктурой НАТО. И это тоже надо осознавать. Соединенными Штатами Америки. Круглосуточно они по железной дороге поставляют оружие. Musíte mě pozvat do party a být poblíž, abyste vyhráli. Postupně dávám nápovědy. A řeknu vám teda mapu a channel. Tak jo. Tak první kolo je Balanka Mountains a channel 4. Kurva, nejsem ve Vernu. Prdele. V pohodě, to je RNG, já se tam lognu a jsem tam. Do hajzlu. Takže se slyším.
No, tak jim dám náskok, jako jsou, prostě nejsou berserkři, berserkři běhají rychleji, tu o 15%, takže jo, no. Kurva, já jsem nevěděl, že se to rovnou vyhlásí, já... Nebo měl jsem to vědět, jsem hlupák, jsem hlupák. Level 5 loď Omegalu, no já to úplně dlabu. Upgradeování lodi. Jak to důkazu by se mal rád dostat, myslím například Berserk Mage a podobně, tak Berserk je nejjednodušší, no. Ten je zaručeně nejjednodušší a mě bys prostě hrát to, co tě baví, to, co tě prostě naplňuje. Kurva, já si musím ukázat. To prdele. Jak kdybyste se chtěli připojit na naší komunitě na Lost Arku, tak vykřičník Ark, joinete se na Discord. Tak, už máme vítěze prvního kola, je to Danny. Wow, gratuluju Danny, ty vado. Tak já se připravím na další mapu. Příští kolo už se účastním já, takže už to nebude tak lehký. Jak se ti jde na lodi, Pavle? Já si radši jdu to vzít ten tripod v tom foričtu. Aby se mi neschoval do párna, ty vado, to by byl další fail. Teď bude jinde, ne? Jo, jo, bude jinde, no. Bude jinde, přesně tak. Do gildy hledáme další lidi. Takže si hrajete Lost Ark, máte item level aspoň 1000+, tak... se přidejte na Discord. Mhm. Aha. Ty vado, já jsem... Já tady mám cutscénu normálně. Chudáci. Chudáci goblini. Okej. Okay. Dobrý no, tak já jsem ready. Už to můžeš odpálit, Tomasorsi. Dobře, tak dáme druhé kolo. Tak, aha. Jednoduchá mapa, Vancastle. Aha. A za chvilku dáme na pojedu. No a který channel? Jo, channel 6. Prdele. Channel 6. Tak tam zatím nikdo není. Let's go. Hodně štěstí. A to tvoje jméno je vidět nad tím vajcem, nebo? No, počká, asi ne, bych se ne... jenom vajíčko je vidět. To je fakt vidět jen vajíčko? Ano. Tak to nedám, ty vole. A musím být vidět v nějaký poloze vždycky. Buď to z nějaký strany, nebo připěžením kamery, ale... to může být taky na pohyda. Ne, kde to jsem? Ježišmarja! Já vyjel ven z té mapy. Tohle je docela větší mapa, tak dáme nápovědu, že nejsem venku. Aha. Only in Vern, I tell you. A už máme vítěze, vyhrál Filvex. Do prdele! Byl určitě v tom hradu tý královny, že jo? Ne, prosím, Neria Tavern. Aha. Za sloupem jedním. Ach jo. Okay. Tak druhý kolo jsme nevyhráli. Ještě zbývají tři, ne? Ano.
špatný channel by the way, když jsem říkal... Šestka. No. Jak jsem vyjel z té mapy, vrátil jsem se zpátky, tak mi to dal do sedmičky. A tak to je jedno, no, stejně bych nevyhrál. Když tak to vajíčko vydává takovej zvláštní zvuk, jo. No, no. Můžu si dát SFX zvuky na to klidně. Může vám to pomoct. Ono by bylo i víc kol, kdybych měl prostředky na to. Ale je to jak to je? Tak příště musím udělat nějakou sbírku. Nebo nějaký startovný. Na to by zase nikdo nechtěl hrát. Přesně, to jsem nechtěl. Tak jo, já jsem ready na další mapě. No. A bude to oblíbená mapa Vernice Forest Channel 1. A zase to urychlíme, nejsem ve vejškách. Jo, jak jsou ty platformy vysoko, tak tam nejsem. Nikde. Počkej, jestli to vajíčko dělá zvuk, tak to bych si měl vypnout ten media share. Není ve vejškách, co si pod tím mám kurva představit. Dele. To znamená ve vejškách? No, včera třeba jsem byl na těch platformách, jak se po nich přelejzá přes ty kmeny a tak, tak tam už nejsem jsem jakoby u země. Ale... Tak dáme ještě jednu. Jsem blíž tomu hornímu triportu, než tomu spodnímu. Aha. Ani nevím, co to dělá za zvuk to vajco. Nejlepší, co mě triggeruje. Jen kvůli tomu jsi stál tak brzo, Ty jsi nikdy nechtěl hledat svoje vajca. Za 1000 goldů. The fuck? Ty vole. Jak kdybych věděl, jak to vypadá, jak bych to měl vodost lehčí, no. A už máme vítěze, KSM. No prdele! Okej, gratuluju. Dobrá práce. Viděl jsem, jak jsi s někým ještě jel tím hořejškem, tak já byl na té spodní, jakoby, slepý uličce. Tak na té cestě. Počkej, já jsem projel kolem tebe. No, skoro, no. Ale jako, ty se, jak je, prostě ta druhá spodní cesta je trošku vyvýšená, takže bys to musel vůbec. Zase skoro na začátku. Pohoda. Hmm.
Už mířím na místo, ale bude to pár na Forester, jo. A že aha, tu někdo nemá, nemusí mít porty na to, tak, tak vám dám násko takhle. To je přesně ten forage, kde jsem si nevzal tryport, no. Samozřejmě čekejte na tom tryportu někde, kde chcete. A nejezděte ještě nikam. Za 12 Mokoko je transfer na Mokoko, takže si můžeš trolit lidi. Jo, jo, já vím, no. Už tam valej všichni. Zase žere, jo. No ty vole, jo no. Nemůžu věřit, že lidi žerou. Kurva, tohle musí být easy, ale... Určitě je v Channel 3 100%. Já ho najdu dřív, než se schová vůbec. Do nějaký slepý uličky se schoval. Trvá mu to tak, že bude daleko. 100% bude někde tady v těchto místech. Že mi to trvá, tak začneme hned. Aha. Tak jsem černo 3, opravdu. Oni slyší? A pár na forest mapa. Do prdele. Okej, musím ho najít, musím ho najít. Potřebuju goldy, bez goldů si nezahoním. No. Já vím, bude tady v tomhle malým pindourovi na 100%. Co to je? Hm, kurva, tady vajíčko. A určitě se víc těšíte na PvPčko, tak to souběchlím. Nejsem na severu ani na západu mapy. Do piče, on je tam na východě! Tím triportem to bude rychlejší. Nešahej na mě! Nešahej na mě! Ty skurvenej blobe! Ty kurvo! O můj bože. Já už tady lezou, no. Už tady všichni lezou. No takže logicky jsem blíž tomu pravému triportu, než tomu levému. Jo, to mi došlo, no. Kurva, jsou všichni už do háje. Prdele. Teďka kde, no? Za chviličku někdo najde, do 5 vteřin. You scratch my back and I scratch yours, right? Bobři. Musíme být někde, kde nejsou mobky. Takže mobky by ho mlátily. Takže by tam nemohl stát. Tak i další v podstatě nápověda. Zatím jsem neviděl vůbec nikoho. Kurva to bude. Oh! Hovno! A vyhrává Pavel! Hovno! Nečekaně. Ty vole, já vyhrál neskutečný, ty vole! Mami, díváš se? Jestli se mamka nedívá, tak kvůli tomuhle začne moje streamy zase sledovat. Do prdele. Děkuju moc všem. Na poslední koláme. Ty vado. Kory si děkuju moc za 2 měsíce, jítej zpátky. Ahoj Pele, díky, že zkouknul na tu žádost a schválil, jakou mluvu posílám 1 měsíc. V pohodě, děkuju moc. Už buď hodnej.
Počkej, Francisa jedna je v chatu. Není. Není. Musím vyhrát ještě jedno kolo. Ještě s tou výhrou to vysvětlím trošku. Můžu vám buď to rovnou poslat 1000 goldů, ale odečte to tu 5% poplatek. To se nedá obejít nijak. Mm-hmm. Nebo vám něco koupím a dostanete prostě plnou částku. Cokoliv si vyberete z marketu. Nějak to vymyslíme. Já to potřebuju na honění a na to, na ten research, takže by se hodila celá částka rovnou. No jasně, no tak... Já těch 50 goldů obrečím nějak. Ne. Okay, další mapa bude... Další mapa bude určitě nějaká, která ještě nebyla, takže Port Corona. Mamka v guildě kdy? Bych musel ukázat, že s tom nejsem marnej v té hře. Abych ji inspiroval v tom být taky e-sport hráč. So expensive. All hail the hero. Channel 8. Co to je? Do píči ti boti. Kurva. Do hajzlu. Všichni ty králíky, ty vole, no, tak... Tak trh s rybama asi bude kompletně zahlcený, no. No ani ne, čověče. What the fuck? To je docela jako drahý, ty vole. Ach jo. Report. Botting. Biofus. Já naklikuji jenom jedno z nich normálně. Rezuxizu. Botting. Kurva. Tam... Kolik jich je v sobě? Tošo bio? Rezuxi... Já naklikuju jenom dva z nich, oni se schovávají před sebou, to jsou zmrdi. Oni evolvujou normálně. To jsou... Počkej, podle toho prutu někoho zachytím. Tak prej ne. To jsou šulini. Z další mapa. Oh, já jsem se mutnul! Kde je ta mapa? Vesnar Highlands, Channel 6. Už jsem to vyhlásil tak dvě minuty, no. Do prdele! Zatím nikdo našel. Já jsem si uměl mutnul a jí sluchátka. Mm-hmm. Nápověda je, že jsem u srázu, že vidím hodně hluboko dolů. Aha. Okej. To bude někde na kraji, no. Tohle je taky docela velká mapa, tak... nejsem na kraji mapy. Aha. Já vím, kde je. Já vím, kde je. Tak, už to, už máme vítěze. Finish.
vyhrává asi po páté za celý event. Tak. Nevadí. Byl jsem na jednom z takových těch malých ostrůvků, napravo dole od toho tripodu. Napravo dole od... Aha, jo no, tak to bych asi neskoušel, no. Okej. Tak jo, tak děkuju moc za event, bylo to skvělý. Jo, taky děkuju, že se zúčastnilo více jak 4 lidi. Ty předchozí dva dny. Jo, tak kdybys řekl, tak já bych to odstreamoval vždycky. Ale to je jedno. Hlavně je to PvPčko teď. Jo. Okej. Okay. Tak fajn. Dobře lidi, takže teďka se vrhneme na PvP turnaj, tady už na challenge koukám, že Strom. Tak jestli se ještě může Denny, Filvex, Kiesan a Pavel portnout na ten report tady na té mapě teda. Dám jim tu výhru. Když tak to moje, dej do toho, okay. Do tomu PvP vítězi. Co to je? Okay. Tak jo, si zapíšu. Já v tom turnaji ani nejsem. To není pořešený nějak, máš mailu dárek, hovno. Hovno kýbl hoven mi poslal dárek. O můj bože. Okej, okay, tak to půjde na výzkum, počkej. Je tady Thomas Sors, jaký má Thomas Sors item level? 1389. Magor. Tak urychlíme to, dáme mu ty gody všem. Můžeš jít místo mě. Civ. Děkuji pěkně. Prosím. Dá ještě Denny? Nevidím. O, já jsem bohatý. Denny the Lord. Jo, tady. Jo. No tak se zastav, jak můžeme to vytknout. Mimochodem, Pavle, víš, že level 4 engravingy ještě nejsou? Aha. Jak jako nejsou? Moc mayhem. No, že máš 20 pointů v mayhemu. Aha. Tak já kdybych tam neměl ten druhej, tak nemám vůbec mayhem, no. Musel bych sehnat asi prstinky, co to přidávají, ale zatím... No, zatím nemám. Tak jo, já vám děkuju za účast a můžete se zase přesunout do... Počkej, proč mám attack speed reduction? Ježišmarja, to vedu. Třeba jiný prstene. Mhm. Prostě oba jsme se misklikli, ne, na to Tomase, vlastně, vole, na my jsme šli prostě úplně zároveň, na tam ten ostrůvek malej, a oba dva jsme misklikli. Tak jak bude probíhat ten turnaj teda? Já nemám dřevo. No. Tak budu zase muset zakládat ty customky, kde to zase úplně naplníme a dva si dají proti sobě 1v1. OK, a můžeme to odpálit, nebo? Jo, jo. No, můžem. Co ten tým bere, děláš si prdel? Co to je za ceny? Jdeme minutku jenom. Ty vole, že jsem nezačal těžit timber. To je booster na těžit sám. Ale to je za 100 kusů, jo? No já vím, že jo, ale prostě je to strašně vysoká ta cena. Na poměry. Tolik stál Iron, když na tom byl nejlíp. A teďka Iron jde s cenou dolů a Timber jde nahoru. Bude se tu hrát iPolda, možná později.
Jinak Rusové už začínají být hodně salty z toho, že všechny západní státy posílají Ukrajině to. Zbraně. A tak zase musí si vzpomenout na to, proč oni tu válku vedou, tyva, tak nějak zapomínají, proč ta válka je, oni napadli Ukrajinu. Čau, jak dlouho trvá poslání těch ležitek věcí, je to už přes 5 týdnů a nic, já vejme to zadarmo, jenom zda není někde chyba. Ale pokud ty někde nějak, prostě pokud máš problém s něčím takovýmhle, tak napiš Myšce nebo Nugetovi, jo? Waiting, rank 1 emote, to je zase co tohle. Aha. Já tak už chápu, proč je Timber tak drahej. Ono to jako moc nepadá zrovna, koukám. Kolik to žere energy? Oni sami o ty svém přichází, jo no, to někdo psal, že největším zbrojařem Ukrajiny je samotný Rusko. Počkej, proč jsem zase mutnul? Tak sorry, já jsem si mutnul zvuk zase, omylem. Je to start, no, tabulka, jde to vidět. Jde to vidět. Jo. Kde je ten Skywhite? Skywhite je až 13. zápas, tak to je v pohodě. Kolikátej okay. Zápas jsem já? Ty jsi až 14. A dobrý. A kde je ta tabulka? No, kde je ta tabulka, Filvexi? Já si zase se flákáš. U Herdina na streamu, anebo... Já mám to do chatu, tabulku. A nebo ju máte... Já vám ji můžu aj tady vysílat. Jo. A budu zase potřebovat někoho na výplň těch lidí, jo? Mám problém, furt se v tom turnaji nevidím. Aha, no. Tak, tebe jsem nezapsal. No, tak nevadí, abych asi vypadl stejně. V moment, co bych potkal nějakého gunslingera, tak bych vypadl. Tak, přidat. Tak máme 20. Dobrý, tak nemáme ještě 20. Na fridě? Teď máme 27 lidí. Mhm, to je skoro vyplněný ten strom, no. Ještě bronz meč, jo. Favorit turnaje je Pavel, tak určitě. Já nemám ani tier jedničku, ty vole. Oh, ne, great jedničku nemám. Jde tak jo, to tady... Jestli se chcete koukat na ten. Ale Pavel to asi bude ukazovat, jo, tak... Máš aj toho unicorna mounta? Já to budu upravovat postupně, jo, ten postup v tom turnaji. Měl bych ho mít. A teď budu zakládat normálně turnaj, zase budu potřebovat 6 lidí. Já si to asi ještě neredeemnu. Kdo budou proti sobě nastupovat. Ale farmil jsem to někde. Jo, budu potřebovat prostě někoho na tu výplň. Kurva, nemám. Což doufám, 80%. Že můžu počítat s váma, jo, Cynishi, Fridži a tak. Jo, jo. Mě to můžeš taky dát. Jo. Možná. Tak a... Jak jste se teda, nebo domluvili jste se, že použijeme jednou ten Awakening za celou tu hru? Jo. Aha, okej. Okay. Jo, dal bych jeden Awakening prostě za ty tři kola max, co budeš mít. Dobře. Tak jo, tak Awakening se používá jenom jednou. Takový jsou pravidla, neběhat zpátky do báze a... To je tak všechno, prostě když řeknu, kdo jde proti sobě, tak ostatní stojou v ohni a jakmile jeden z nich vyhraje, tak toho protější tým ho zabije, jo? Mhm. Toho výherce. Okej. Okay. Prostě stejně jako minule, jo? Jasně, jasně. Když to znáte, ti, co tam budou stát, tak už to znají. A já teda začnu pozývat první lidi.
Ne, tak okay. Já musím být jako spektátor, sorry. Já jsem se to spletla. Jo. Já bych to měl taky spektit, ne? Nebo... Aha, jsem mutnutej, fakt. Já to budu komentovat, že jo? No. Okej. Tak jo, lidi. Tak, great. Velice rád bych vás přivítal u asi velikonočního... Do prdele. Velikonočního PvP turnaje, který si pro nás připravil Philvex. Máme tady lidi z naší komunity, celkem 27, kteří se porvou o... Philvexi, o což je ten... Philvexi, o což je ten turnaj? O peníze, co složí KC3, tak. Takže, já nevím, první místo odhadu, že by mohlo být třeba o 3000, možná i víc. A když se změnil serveru? No, tak to nic nedostaneš, no to budeš mít dobrý pocit. Dobrý, stačí. Já bych řekl, že by to mělo zasponzorovat si, než ten má 12 koní. Když bude z jiného serveru, tak ty prachy dostanu já. Dobře. Okay, takže turnaj o 3000 goldů za první místo a potom asi sestupně další částky. Jedná se o běžný single elimination bracket, to znamená, ten, kdo vypadne, tak už si nezahraje. Tak, já jenom koukám, jak na tom jsme. Ten strom vypadá divně. Ne, nevypadá divně. Jsou tam lidi, kteří čekají, protože už mají kontumu. Jsem tam. Se utkám s roháčem v druhém kole, výborně. Paráda. A první zápas by měl být mezi Nidalou a Sylphietem. Kurva, to je hodně zápasu, no. Tak doufám, že to bude odsypat. Vypadá to, že jo, jsem ready. Nepočkej, já musím být v spectatu. Jak joinu ten spectate? Já tě tam přetáhnu. Okej, přetáhni mě. Gachi Hyper. Tak jo. No a jak to vytvoříme, jak to uděláme teď? Dobrá, takže první kolo je mezi Nidalou, která je sorcereská, a proti němu bude Sylphiet. Je to možný? Vypadá to, že jo, no bo uvidíme, až budeme ve hře, co se bude dít. No tak honem ready, dejte všichni ready, ať už můžeme začít, já už to můžu odpálit, ať se děje nějaká akce. Určitě v tomhle turnaji poznáte komunitní oblíbence. Máme tady Skywhite, náš dlouhodobý moderátor, Elipsona určitě taky znáte z chatu, Hayden Fridge, dlouhodobý moderátor, který je i aktivní dokonce, Hlaďas taky velice, velice aktivní člen komunity, nejenom u RPčka, ale i u Lostárku. Griga se taky znáte. Roháč to je ten streamer, můžete si ho pamatovat z klasiku, jak je tam rozjebal s Taurenem. Danny the Lord, tady má postavičku, co se jmenuje Danny the Queen. Fridžeš je není ready. Ingeresh teda nebude ten, co bude bojovat, takže pravděpodobně Yata Garasuki. Sorcereská proti... Teď jsem zmatený. Je tady moc lidí, ty vole. Už to začíná? Dobře, začíná to. Roháč, co to je? To je streamer. Tak, key player, Cynish. No úplně ne. Tak, bude to probíhat tak, že vlastně se hraje na dva vítězný. Jo, na dva vítězný.
A vlastně moment, co někdo prohraje... Oh shit, někdo tam pustil pendulum, crash, nice. Dobrá. Takže předpokládám... Okej, okay, čekáme na judge. Pokud je Sorska proti čemkoliv jako Warden, The Strike nebo Deadblade, ať dá FFI, DXP, T-Note, lepší PvP, jedna V na klasu. No, Sorcerka je dobrá v 3v3kách strašně. Tak, kdo pak teda vybíhá? Atlantes, Atlantes proti... Atlantes proti Strikerovi. Yatagarasuki, a už to jede, Yatagarasuki pěkně otevírá, snaží se na Atlantese dostat, Sorcerky mají obrovský problém s lidma, co se dostávají na ně, proto jsou dobrý v 3v3kách, kde se jim podaří využít své skvělé AOE a zasáhnout takhle více cílů naraz. Takže velký favorit je tady ten Striker, Atlantesovi se ale daří ho kajtovat zatím. Zatím to je vyrovnaný, ale Yatagarasuki už se dostal na její tělo a pořádně ji tam vyndal, stahuje se, aby nabil nějaký cooldown. Nejrohači, děkuji ti moc za raid, tak Yatagarasuki ukazuje dominanci tohodle bojovníka, mistra bojových umění. Atlantes to snaží trefit, Sorcerka ale má spoustu telegrafovaných spellů. Který Yatagarasuki krásně dodžuje a nedává Atlantesovi šanci. Atlantes už má pouze milimetřík života. Ještě se pokusí nějak trefit svého oponenta, ale ne. Ničemu takového nedojde. Yatagarasuki dost. Rozhodné vítězství. Teďka počkejte, až zaměstnanci naší arény dodělají výherce, rozbijou mu hubu, aby takhle... Dostali oba hráče na stejnou úroveň. Atlantes asi bude... Atlantes zapomněla, že se spavne v ohni. Takže musí být taky zmlácena znova. Tak. Dobře, je to 1-0 pro Yatagarasukiho. Problém Sorsky je ten, že její jeden kás je stejně dlouhý jako 4 Strikerovi. No to je ono. Tak, a máme tady druhé kolo. Yatagarasuki už potřebuje zabít Atlantese už jenom jednou a o to se taky snaží, dávají tam jedno kombo za druhým. Ty vole, Atlantes, i když s tím, že má dva buffíky na tu defense, tak stejně dostal neskutečně. Yatagarasuki to tam rozmrdává jak maso na řeznickým pultu. Zatím nebyl ještě ani jednou hitnout. Jde si sebevědomě pro vítězství, na nic nečeká, dodžuje jeden spell za druhým. Uvidíme, jestli to bude kompletní totální kanár. Jak po HP stránce, tak po stránce killů. Ty vole. Kompletní dominance zdejšího Yatagarasukiho a jde si proto zachytil Atlantes a opravdu ukončil ani jeden bodík damage. Takže první kolo... Vyhrává Yatagarasuki, postupuje dál, najdala se Sylphiet, jsme asi skipnuli. GG, well played. Slava vítězům, čest poraženým. Yatagarasuki dal desetinásobek damage Atlantese. Wow. Okay. Takže už jsme tady vytvořili nějaké příběhy a Yatagarasuki vypadá velice, velice sebevědomě. Budeme teď čekat na další zápas. Děkuju ti, Fofi, jak jsi za 4 měsíce, vítej svět, děkuju moc, děkuju. Zdravíčko i tobě. Já nevím, kde je bracket list. Bracket list vám hodím do chatu. Jedoně už je stream, jsem snad mrtvá, na, jsi v nebi. Dočasně jenom. Přitěžující okolnosti, jasně. Celistátních ozbrojených složek. Pouze osobu zadrženou, zatčenou. Aha. Tam musím ještě odtuleně toho zadržení. Zajištění věci. Můžeme v určitých momentech, zbraň může taky jenom v určitých momentech.
může vyzvat někoho. Subnaobydlýho pozemek na to potřebuje mít podezření, že tam někdo páchá trestnou činnost, nebo že je tam hledaná osoba, nebo tam je někdo zraněný. Zastavení a prohledání vozidla. Následuje pachatele trestného činu, pátra po pachateli trestného činu. Pátra po ilegálních zbraních a střelivu, pátra po věcech pocházejících trestné činnosti, pátra po hledaných osobách, má důvodné podezření na přítomnost nelegálních předmětů ve vozidle. To jsem nevěděl třeba. Tak, už to tady zacinkalo, jdeme na další zápas. Tentokrát mezi Cynishem a Ingerašem. Je to možný? Ingeraša Vanilka. Vidím tady Ingeraše a proti němu bude kdo? Je ten turnaj správně. Tak, já tak Garusiku už tady vidíme, že postoupil, vyhrál 2-0 nad Atlantesem. No. Musí odsejpat lidi, ale. Vanilka, to je ten toxic sráč. Ty vole, nevím, já to slyším poprvé, to jeho jméno. Hezky hrajete dneska. Polehčující okolnosti, jasně, jasně. Můžu přihlídnout k polehčujícím okolnostem a snížit mu trest podle toho. Přitěžující, jasně. To jsem četl. Zastavím prohledání vozidla. Prohledání osoby. Musí mít důvodný podezření. Omezená na osobní svobodě. To je, prosím clueless. Prosím clueless. Nějaký příběh kolem Vanily. Mali jsme ho na Siruse v guildě, potom Leeva byl totálně toxic na každého, kdo chtěl radu. No tak Vanila je docela běžný jméno, takže už jste nám odstartoval druhý zápas, bude to viděl jsem tam Nidalu, takže možná konečně Nidala proti. Tak teď si nejsem jistý, mezi kým to je. Ingeraš a Snyder. Uvidíme. Ježišmarja, my immersion. Skurvený korejský hry a skurvený kostýmy, vole, děláš si ze mě prdel, co to kurva je, tohle moje fantasy game, jo? Tohle moje high fantasy game. Prostě kočka, vole, s MLG brailema. Gangsta life. Ježišmarja, to je ten, co... To je ten, co soutěží, no. Dobrý. OK. Takže Ingeraš, já už mu budu říkat ten kočka. MLG kočka proti Nidale. Nevím, jak ten strom funguje nakonec, ale MLG kočka, ty vole! Co to jede za jeby? Ty vole. MLG kočka zatím vypadá velice najetě. Opět proti sobě má Sorceressku a ta její tahle tentokrát už tuší, jak to hrát. Používá tyhle lávové vlny, které jsou velice hodně používány. Awakening spell! Ingerašovi dal jak svině a ten zase hází svoje kombo, jede jedno za druhým, najdala dala recover. To už vypadá velice zajímavý, než předchozí duel. Leskový orb nikoho netrefil, zatím Berserk vyhrává, bacha na krystal, dodžuje to. Svým pohybem, Nidala se pokouší něco trefit, zatím nic tam není. A opět, a tentokrát opět vynese, nejdou vzduchu, dostává kombo, Ingeraš se snaží ještě nějak napojit na Nidalu. A trefuje svůj stanovací spell, teď to má pěkně setupnutý a to už bylo jasný, 1-0 pro Ingeraše. Přísám, že osobně zabiju každého, kdo ní online a neohlásil se, ty vole, Filvek si to nem... Takový věci bych nepsal ani ze strany, dal bych si bacha na to. To bojím to číst vůbec tohleto. Pěkně MLG kočka.
Tak Berserker je jedna z nejlepších klas do arény, nevím jak jedna v jedna, ale a... Berserk mode activated! Injera Jedak si děje Vakering za 45 táců! Tohle bylo zase bleskové vítězství, speciální vojenská operace. Dopadla hodně rychle, nevím co dělá Danny the Queen, tahle hra je u konce. 2-0 pro MLG kočku. Počkej, já si můžu okopčit jeho build, že? Má asi tak nějak to samý, akorát má ten Windblade. Má ten Windblade, to používá hodně Berserkru, no. Další Sorsa, no. No, ty Sorsky to mají těžký. Ale Nydala se snažila, Injereš udělal jenom dvojnásobek jejího poškození. Skin div, Mě by taky tiltilo, kdybych prohrával proti posraný kočce s MLG Braillema, no. Počkej, kde jsou ty... Proving Grounds, Book of Coordination, to je ono. Jo, ten Maelstrom. Nebo... Ty vole, já nevím, kurva fix. Je on tam má charge, místo Crime Hazardu a Maelstromu, tak tam má charge a ten... Windblade. By neměl problém se na někoho dostat. A když jak byly ty Rust Twitch Rivals, tak ten španělský tým brečel furt adminům, vypínám furt stejně odmítal hrát, na poslední 24 hodin to doslova lívnuli, nehráli, takže lidi od nich neměli dropy a pak ještě si troufnuli říct o část price poolu za to, že tam v pouzovkách hráli. Ty vole, WTF. A s tím měli problém. Okej, okay, budeme pokračovat, dnes nás invitnou ve studiu. To furt dává pryč. Vykázání, pravomoc vykázat místa osoby, která se jednáním ohrožuje provedení práce na výstavnice zadních ozbrojených složek. Oznám vykázání ústně, pokud vykázaná osoba neposlede zákonné výzvy, může být postupováno dle paragrafu 12. A to je omezení osobní svobody. Osoba kladek fyzický odpor, osoba ohrožuje život, odmítne nebo že nemůže prokázat svou totožnost. Okej. Okay. Nesmí použít toho jiného předmětu než služebník pout. Takže když má pouta, tak ryb. Donucovací prostředky, jasně, jasně. Maty, chvaty, granáty. Použití donucovacích prostředků. Jo, může to jen v určitý body. Užít jenom celé prostředku zamezení pohybu vozidla. Zajistit, jo, použití zbraně, světelné a zvukové zařízení. Pravomoc použít světelné a zvukové zařízení, pokud to má dostatečný důvod. Nesmí zneužít světelné a zvukové zařízení ke svým vlastním vyhodnění na ostatní účastníky provozu bez dostatečného důvodu. Spravedlivý soudní proces, tyjo, tohle jsem neměl studovaný vůbec. Počkej, takže upravili to, aha. Okej. Okay. Teď se v tom nějak moc nevyznám. Ale jestli to chápu dobře, tak Nydala postoupila. Nydala nahradila Vanilku a postoupila, okej. Okay. Dobrá, no, nějak se to tam poskládá, I guess. Injereš proti Yatagara Sukimu, tak to bude hodně zajímavý duel. Postupujeme dále. Zápas mezi Lunákem a Sinkersou. No a teď nevím. No a o tom na svým účinu nejstreamu ani nemluvím, jak se říká saks tu sak. Takže to trošku nedávali, že dostávali roll, tak prečeli furt, že nej poruše pravidla, přitom dělali to samý furt dokola. Zní jako kdyby to tam neměli přesně definovaný, ty pravidla. Základní definice. Veškerá ustanovení této části jako musí být dodržena v plné míře a bez výjimek. Do prdele. No tak to bych se měl nafetovat doslovně jako. Trestný čin a přestupek. Společenský nebezpečný. No tak to je krásný, no.
Bojím se celkem Strikera not gonna lie, píše Injured do chatu. MLG kočka. Ok, vidím tady nějakýho Eggy Shakera. A Snow Sharpa. Takže Sorska, další Sorska v tomhle turnaji proti Sharpshooterovi. No měl jenže adminy a raz devs to furt upravoval, aby to ti degeneráti nelívnuli, bez tak ditchnuli. Se měli domluvit předem, no, jak příští ročník tak bude lepší. Vazba. Dočasné omezení osobní svobody obviněné osoby. Jo, vazba nesmí trvat déle než 2 dny. Ale kde je napsaný, jak dlouho můžou někoho zadržet na osobní svobodě? Omezení osobní svobody. Nesmí použít to... Je trošičku na hovno, ty, tam v tom zákonu by mělo být napsáno, na jak dlouho můžou tu osobní svobodu omezit. Vazba nesmí trvat déle než 2 dny. Poté musí osoba postavit před sobě, musí být to vazbě rozhodnuto znovu. Okej, okay, obvinění. Počkej, tak jdeme na turnaj. Eggy Shader, Great 12 Source, Second Limit Sharpshooter, Snow Sharp, další papírový favorit turnaje. Second Limit je něco hodně vysokýho, není? Tak. Ježišmarja, tahle Sorska má, vole, sobí hlavu. Pane bože. Oh shit. Ty pičo. Sharpshootři jsou strašný svině, jak Shaker vybouchnul, ani neví na co. Oh můj bože! Co to kurva bylo? To musel být Awakening? Sharpshootři jsou typičtí tím, že chodějí ve stealthu a že jsou tak nějak kombinace mezi kombatem na blízko a na dálku. Ty vole, to je naprostej stomp tohleto! Další mina, co vybouchla opožděně, jak Shaker tam zkusil laser, netrefil nic. Snow Sharp trefuje ty pičo, to je neskutečnej stomp. Naprostej humus. Podání Snow Sharpa. Tohle bylo opět proti ženevským konvencím, tady byly opět páchány zločiny proti lidskosti. Iggy Shaker zapomíná vyběhnout z ohně, takže je zase nahitovaná. Otázka je, jestli budou ukončovat nebo ne. Ono je to asi jedno. Ono je to asi jedno. Tak jo, druhé kolo začíná, Snow Sharp potřebuješ jeden kill a jeden kill asi taky dostane, protože opět stanuje. Charge Rod misnutý, nebudou tady velký damage. A Eggy Shakerovi se podařilo dát nějaký damage dovnitř, ale dostal opět nějaký knockdown. Krystal misnutý, Snow Sharp se pokouší dostat od Eggy Shakera dál, Sorcerska se snaží agresivně dostat ke svým soupeři. Charge Rod misnutý, přímý zásah. O, oh, Snow Sharp další crowd control a tohle vypadá na Awakening tornádo jak svině a přichází velký boom boom. Big Shaker svůj Awakening misnul. Uprostřed toho Snow Sharp ještě snipenul a tohle je naprostá jistotka. Boom, Snow Sharp vyhrává 2-0. 2-0. Takže postupuje nevím kdo. Aha, takže Lunák Sinkersel se kompletně skipnul. A jo, to je Eggy Hacker, to není Eggy Shaker. Tak pardon, Snow Sharp teda postupuje do dalšího zápasu se Schneiderem. Hele, Sherry, to je slečna z naší gildy. Tý fandím. To je SKC jedničky. Sherry se teďka asi utká s tým Draelem. Okay, co se děje? My musíme někoho ukončit, aby to bylo 3-0. To ten sharpshooter má za skilly. No, jestli to chápu dobře, tak má stealth a má spoustu věcí, co ti dává crowd control. Je to úplná prasárna v 1v1. Já jsem si proti tomu nezahrál za svýho zerka. To se vždycky musí ukončit tím, že to...
tam prostě naberou několik kilů, bože. Tak počkáme, až to skončí. Další hráči se připraví mezi tím, připraví se Sherry a Team Drael. Mám pocit, že tenhle turnaj zase bude trvat moc dlouho. Do prdele, tenhle turnaj bude trvat moc dlouho. A tak asi se nebude čekat na lidi, kteří nepřijdou, no. Tak to se bude potom odsejpat rychleji. Ahoj, čau, pivo, nazdar. Obvinění v případě, že státní ozbrojená složka nebude přesvědčena, že se osoba dopustila činu dle paragrafu 29, což je trestný čin na přestupek. A to tvrzení bude podloženo prostatkem důkazů, sdělí o sobě obvinění. Juna bude. Vyrozumění osoby o zájmu trestního stíhání, kdy státní ozbrojená složka bude jméno. Plný popis jednání, které se osoba dopustila. Od přijání obvinění se osoba nazývá obviněním obviněno. Obvinění může být sděleno i u sebe se psáním protokolu a protokol bude poté zanesen do evidence trestního řízení státního ozbrojenou složkou dodatečně. Jo, takže to je basically to, jak tě ten policajt zavře do té cely a pak ti to tam říká, co si proved, no. To je basically obvinění. Obžaloba. Po sdělení obvinění informuje státní ozbrojená složka o této zkušenosti státního zástupce či soudce, který rozhodne buď to o žádosti umístění osoby. Takhle to funguje klasicky, jenže oni tam udělají urychlený proces. Alternativní trest, podmínečný trest, předstižný trest. V případech recidivy může státní zástupce zažádat soudce o uvalení předstižného trestného osobu pachatele, čím se rozumí, že v případě dalšího odsouzení bude odsouzený umístěn do výkonu trestu odnětí svobody na doživotí. Holy shit. Tak to jsem ještě neměl. Odnětí svobody. Mhm. Ty vole. Kdo to tam pustil? To byla skvělá hra Harmoniusy. Teda jsem lidský odpad. To byla moc pěkná hra. Víš, jak price pool byl 100 000 dolarů a tohle tam dělá před 700 000 lidma s tím, jak to dopadlo, když neudělá ani za koko další rivals. Chudáci. Tak, Sherry proti Team Drielovi, Shadowhuntři, Voba. Máme tady mirror zápas lidi, takže to bude opravdu ukazovat, kdo má jaký schopnosti. A nebo kdo má lepší build. Výherce se utká v dalším kole s Ellipsonem. Dnes máš to druhé kolo zkoušek na právníka, jo. Chystám se na to, no. Nejžitým trestem se rozhodně zaplacení stanovené částky. Jsme být uložen pozdější stanovené trestní zákonem, pokud soud nerozhodne jinak. V případě, že soud rozhodne o tom, že samotné trestní řízení bylo pro pachatele dostatečným trestem, může obžalovanou zabídnout zaplacení vyšší částky vyměřitého trestu, než to ukládá zákon vyměřit za upuštění od trestu odnětí svobody. Aha. Předvedení. Pokud státní ozbrojená složka vyžaduje od osoby provedení úkonu, může osobě uložit povinnost dostavit se v daný termín na státní ozbrojenou složkou určené místo. To musí proběhnout dokladovatelně a to e-mailem, telefonem či obdobným způsobem. Vyzvali příslušník osobu ústně, se píše o tom na místě záznam, který dá podepsat vyzvané osobě. Předvedení toto znamená na záznamové zařízení. Ty vole, jsem nikdy nečet. Wow! Tak na Transmog vyhrála už ta levá strana, ty vole. Team Drive má hodně pěkný outfit, vůbec nevím, co to je, ale vypadá to... To bude určitě nějaký, vole, peněženka skin. Tak. Sherry Moon proti Team Drive-ovi. Oba Shadowhuntři do sebe. Tak. Pokud to chápu dobře, tak Shadowhuntři... Wow, Sherry začíná obrovským způsobem kombo jak svíňa! Jo, Shadowhuntři jsou typičtí tím, že se snaží svoje oponenty takhle z dálky šikanovat pořád házením těch bladeů. Koukám, že oba mají aj takový ty paprsky. Tady tomuhle se nedá vyhnout, je to vždycky takový bonusový damage. Sherry Moon má zatím navrch. Team Daryl se snaží na ní dostat a nějak to dotáhnout. A to se mu nepovedlo, Sherry Moon uniká! Pěkný kombo od Sherry. Dávám mu jednu za druhou. Tady tato zákopová, ne zákopová, partizánská válka, zatím porání Sherry, absolutně excelentní výkon, co to je? Team Drial hodil nějaký dynamic zprostředka, to ani netuším, co mělo být. Sherry hituje svým AOE spellem Team Driala. Tady noka, bacha. Sherry má ale připravený svůj recover.
Teď má na něm cooldown, takže Team Dryl může použít nějaký lepší komba. Nechal Sherry ležet na zemi, protože se bojí, má moc málo HP. Sherry byla chvilku sebevědomá, chtěla to ukončit, ale radši si už dává pořádně na čas. Na prostředku má další item, vůbec není co to dělá. Team Dryl našel na Sherry z boku, recover tam ale byl. Hitnutý, no spíš nehitnutý spell záky a tohle obrovský kombo, Sherry mu nemá recover, Team Dryl tam dává kombo jako hovado. Dostává Sherry na skoro stejný HPčka, jako má ona a vyrovnává situaci. Sherry tady dostal neskutečným způsobem, Team Dryl si opravdu dává bacha. Tam byl nějaký awakening, zachytil Sherry Moon, bacha na kombo a tady Sherry Moon nakonec zemřela. Absolutně neskutečné otočení situace. Podání Team Dryla. Vede 1-0. Ty vole. Tak tady to bylo extrémní. Tady to bylo extrémní. Kolo druhé. Sherry Moon opět krásně otevírá, tentokrát je mnohem víc agresivnější do Team Dryla, který nemá svůj recover. Nicméně nedává mu úplně plnou dávku. Sherry Moon opět zadarmo získala velkou část Team Drylových HPček. A teď ho jde zase z boku, recover tam ale je. Team Dryl ale svůj protiútok nehitnul. A bacha tady na to, oba hráči se noknuli, Team Dryl dostává damage, Sherry hezky na jistotu se snaží postupně ukrajovat HP bar Team Dryla a má tady situaci opět jako z předchozího zápasu, předchozího kola. Team Dryl na strašně málo HPčkách, ale může se mu povedat zase kombo jako je tohle. Takhle se nepovedlo, Sherry si dává bacha, nevstupuje, neriskuje, dokud nemá svůj recover. Teďka ho neměla. Bude bojovat i Pavel, ano, i Pavel bude bojovat, ale nepředpokládám, že se dostanu daleko. Tohle vypadá dobře pro Team Dryla, trošičku se mu povedlo to srovnat, ale Sherry mu nadále ukrajuje a Team Dryl už nemá moc rozpočet na nějaký akcičky. Oba hráči tam házeli do random míst věci, Team Dryl se ale setkal s úspěchem více, máme 20 vteřin. 20 vteřin. A Sherry srovnává na 1-1, budeme muset založit další lobby. Do prdele. Je to remíza. Zápas trval moc dlouho, budeme muset založit lobby znova a počkat si na rozhodující kill. Ty jdeš proti roháčovi, no pokud postoupím z prvního kola, no. Za návno, že to nejde dát deal. You scratch my back and I scratch yours. Tak rychle. Rychle další lobby. Zadržení, počkej. Předvedení nebo i předvolání by to mohlo být, že? Počkej. Dostali se osoba k úkonům po prokazatelném předvolání, či není možné osobu předem vyzvat, může policejní orgán osobu předvést, tedy dočasně omezit její osobní svobodu k provedení úkonu. Takže ji můžou jít zatknout někam. Osoba je povinna toto strpět. V případě, že je osoba zadržena, není třeba osobu předem předvolávat. Předvedení nesmí trvat déle než jednu hodinu. Do této lhůty se nepočítá samotná doba výslechu a čekají na právního zástupce. Aha, takže tady to je hodina dokonce. Zadržení. Pojme-li policejní orgán důvod nepodezření, že se osoba dopustila členu dle paragrafu 29. Podle trestního činu a přestupku, OK. Může osobu zadržet. Zadržení se rozumí dočasné omezení osobní svobody osoby vedoucí k úspěšnému objasnění věci a rychlému vedení trestního řízení. OK. No jasně, no. To se tam ptá hodně, no, rozdíl mezi zadržením a zatčením. Osoba zadržená musí být poučena o svých právech a povinnostech do 3 hodin SEČ. Prostě do 3 hodin musí být osobě sděleno obvinění nebo být osoba umístěna do vazby. Ja, takže tady to jsou 3 hodiny.
Zdravím, ahoj Miki Sisinko, ahoj, krásnej art. Já už jsem ti psal všude. Zjel jsem to, naprosto nádherný. Tak. Rozhodující kolo mezi Team Diem a Sherry Moon. Tyto duely byly tak vyrovnané a dlouhé, že musím jít do další hry, protože nám vypršel časový limit. Teď zjistíme, který z nich postoupí dál v tomhle turnaji. Sherry slečna z naší gildy vypadá mnohem víc sebevědomějíc tady v tomhle zápase. Pěkně tam Team Dialovi dá, ještě tam dá kombo jak svině. Team Dial začíná tady tohle kolo s polovinou HP. A teďka jde dovnitř, bacha na Awakening, taky dal Sherry pořádnou na oplátku. Předpokládám, že Sherry teďka zaplnula svůj Demon Mode, jde dovnitř, ale Team Dial se snaží pokajtovat. Agresivita se Sherry moc nevyplatila, snaží se to nějakým způsobem resetnout. Vybejtila spell. Oh, oh, 24 tisíc, to musel být Awakening. Team Drial má míň HP, ale dostal se i z horší situace a z tohohle už se asi pravděpodobně nedostane Sherry Moon. Postupuje do dalšího kola. Naprosto fenomenální zápas. Setká se v dalším kole druhým s Ellipsonem. A nyní jdeme na Kerixem s Royly. Dobrá práce, slečno. To je zase za lukavé deep press. Ok. Dobrá. Tak uvidíme, jestli Kerix a Rayly se zúčastní turnaje. Dominantní žena. No. Vždycky otevře ten chat, mám dojem, ty vole, že to, že mi někdo napsal ono hovno. Okej. Okay. Souhlas se zadrží, měli dáno důvodné podezření, že se osoba dopustila trestného činu nebo přestupku, může státní ozbrojená složka vyžádat státního zástupce, že soudce souhlas se zadržením, kdy lze osobu omezit na osobní svobodě pro účely trestního řízení. Aha. Počkej. Počkej, takže... Takže jak, jakože... Tak tomu nerozumím, ale... Tomu vůbec nerozumím. Tady u tohohle píšou, že když mají důvodný podezření, tak ji můžou zadržet. A pak tady mají, že když mají důvodný podezření, tak si můžou vyžádat souhlas se zadržením. Pro účely trestního řízení. Zatčení, nedostavili se osobovi z řádné omluvy závažného důvodu k hlavnímu líčení, může na ně soudce vydat zatykač. Zatčením osoby se rozumí dočasné omezení osobní svobody vedoucí k postavení osoby před soud. Hlavní líčení musí být znovu nařízeno do 4 dnů. Tak to tam odříkám asi doslovně, protože furt nechápu ten rozdíl. Operativně pátrací prostředky. Jo, jo, oni si můžou vyžádat policajti další možnosti, jak někoho to sledovat. Si můžou vyžádat, že budou sledovat, že si nechají vydat SMSky, maily, výpisy hovorů, přestíraný nákup věcí pocházejících nebo sloužících k trestné činnosti. To znamená, že budou předstírat, že vykoupí od vás drogy. Zadek užití agenta zastírajícího svou příslušnost policejnímu orgánu. Jo, že infiltruje tu frakci. Počkej, buba! To Amazon připustil tohleto, tenhle skin. Ty vole, Royly. Royly. Royly je favorit normálně. Ježišmarja, co to je? Další, co tam má skin zvířete, výborně. Takže by měl správně hráč vědět na spaměť. No jako, to je asi potom na tobě, no. Takže Kerix je sharpshooter a proti němu je Rayly.
Wardencenka, Wardencerka. Zatím jsem neviděl kohokoliv vyhrá proti Sharpshooterovi. Tady tyhle Wardencerce se to taky moc nedaří. Je to insane. Je to fakt insane. A ne, dodžnu to, Rayleigh se snaží dostat na Kerixe. Tohle jí skoro vyšlo, ale bohužel, další stun. Teďka zase nějaký crowd control, zpomalení. Charge shot, trefený, přesně na sebe, výborně. To ani nemusí trefovat, stačí, když to hodí pod sebe. Paráda. Kerix jde zase dovnitř, další crowd control, prostě to nejde. To nejde, to je cheating. Ty vole. Buď to ti sharpshootři jsou opravdu dobří hráči, anebo ta klasa 1v1 fakt jako dobrá. Kerix už jde trošičku více dovnitř. To je furt něco, prostě Rayleigh si nezahraje. Zase Spaceman, jo. Rád vidím, že jste oblíbili, Rayleigh jde dovnitř, bacha Kerixi, tohle nevypadá moc dobře. Třeba? Možná ne, nakonec ne. Kerix chtěl vyhodit své nože a vyhrává 1-0. Ano? Musím zabít Pavouka, moment. Máme. A tohle už vypadá velice líp pro Rayleigh. Rayleigh dokonce dokázala mít více životů než Sharpshooter. Nevěřím. A další kombíčko, Kerix už trošičku ztratil bezřetnost. Dostává po hubě jednu za druhou. Tomi Tomes, děkuji moc za resub, děkuji. Vítej zpět. A Kerix to úplně ztratil, nebo Rayleigh už přečetla kompletně svého oponenta a už ví, jak na to. A bacha, chargeovaný shot, zase hodí pod sebe, to nemusí ani hitovat, ale Rayleigh skáče ze strany na stranu, daří se jí držet jejího oponenta na lopatkách. A ještě pár ran a srovnává Rayleigh na 1-1. Bacha, tady stun, charge shot. Kerixovi se daří držet dál od Wardencerky, ale už je na něm. Charge shot misnutý a Rayleigh srovnává na 1-1. Dobrý, budeme muset dělat další lobby, krása. Vyrovnaný zápasy. A děkuji za zábavu na večer, vypnutí na noční a pocit sociální interakci, když jsem antisociál jak vínko. Jo, všichni jsme gameři.